Čau lidi, já vás vítám u mýho dalšího videa. Se vyjmu za ten začátek. Vítám vás u mýho dalšího videa. Dnes si předvedeme tady ten Sony reproduktor, o kterém jsem vám říkal v minulém videu. Jak už jsem zmiňoval, má opravdu pasivní odolnou železnou konstrukci. Trošku od mědi. Má velký magnet. Pokoušel se ho trošku jako upravit. Tady je ještě původní, ale chtěl jsem tam dát ještě další. To mi bohužel nefungovalo. Je to subwoofer ze starého kina. Tady to bylo jediné, co přežilo z toho kina, tak jsem si ho vzal. A jako musím říct, že na to, že je to Sony, tak taky jako nehraje vůbec špatně. Jo, já jsem něco slyšel špatně. Tak opravdu vůbec nehraje špatně, jo, tady ten měnič. Je to opravdu jako kvalitní. Počkejte, já to jenom vypojím hnedka. Tak. Jsem ještě napojený jiný. Tak. Prčit, tady mi to jede, už ne. Takže předvedeme si, jak hraje, jaký zvládne frekvence a celkově to nějak zhrneme. Jo? Tak jdeme na to. Dám to na nastavení středu, jo? Jo, je třeba na 25 W. Teď zvýšíme basy na maximum. Jo, a teď vybereme výšky. Omlouvám se za to drnčení, drnčíme ten úchyt. Tak to byla ukázka, jak hraje na středový nastavení, na basový a pak samotný basy. A teď si vyzkoušíme, chviličku vydržte, nepřipravil jsem si to. A teď si vyzkoušíme, jak bude zvládat opravdu nízký frekvence. Chtěl jsem udělat short na to minulý video, na ten reprák, na ty reproduktory, ty Panasonicy, ale bylo moc dlouhý, takže to ještě budu muset editovat. Omlouvám se, že jsem teď nemluvil, byl jsem trošku zaražený. Tak, asi jdeme na to. Určitě všichni poznáte tuhle hudbu. Basy si dáme na klasik. Jo, dám to jenom na polovic. Omlouvám se za ty vedlejší zvuky.
trošku přidáme. A už začíná škrtat. Protože tady je tak nějak maximum. Musím říct, že nejsem jako v ničem nějak moc zklamaný. Jako hraje to opravdu dobře, jenom co mě mrzí, takže u těch Sony reproduktorů se strašně rychle ukroutí ten závit, tadyhle, že se strašně rychle ukroutí ten závit u toho držení těch přípojek, takže to pak musíte zpravovat. Já to vyřešil tím, že jsem to zalepil tavící pistolí. A jinak k tomu nemám co podotknout. Má to takhle plochou destičku místo kužele. Má to opravdu výborné basy. Vidíte už, jako to jde hůř zmáčknout, takže to je první vlastně věc, co byste si měli zkusit, když třeba dostanete nebo najdete nějaký starý reprák nebo reproduktor a vlastně podle toho, jak je tvrdý, tak zjistíte, jestli už jako to má za sebou nebo jestli je úplně novej. V tom minulém videu, kde jsme si představovali ty Panasonicy, ty dva basové reproduktory, tak ty už jsou opravdu tak v polovině životnosti, možná už skoro na konci. Ty už jsou opravdu skoro měkký. A je to opravdu nejlepší reproduktor, co můžete mít do domácích systémů. Já vím, že to říkám skoro u všeho, ale hlavně u toho prvního videa jsem to říkal. U těch malých reproduktorů od značky Pertors, jo, ale minule jsem to řekl špatně, protože to je Q Pertors. To Qčko jsem tam neřekl, ale snad jste si toho všimli, když jsem to ukazoval i na kameru. A jako je to opravdu dobrý, kvalitní reproduktor. Je to jeden z těch levnějších. Není jako, nemohl bych ho srovnávat s těma prvníma reproduktorama, které jsme si ukazovali, s těma Pertorsama, protože nemá prostě, je to prostě opravdu samostatný basák, nebo spíš subwoofer, není to ani jako basák, prostě subwoofer není přizpůsobený na opravdu klasický basy, proto to nebylo tolik slyšet ty basy a už asi nevím, co bych k tomu řekl, jako doufám, že se vám tohle video líbilo, budu rád za každý like, za každý odběr a určitě ještě dneska něco natočím, tak čau.